Ahoj, děti! Jsme na straně 30, nadepsané B14 a zakončíme tuto stránku třetím cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Aha. Spočítej a napiš. Takže budeme dopočítávat. A postupně jedno číslo, druhé číslo. A je tady růžový rámeček. Co ten znamená? Ano, už to slyším, že tady dopočítáváme do deseti. To, co je v růžovém rámečku, musí dát dohromady deset. Tak pojďme si to ukázat na dopočítadle. Tak, co je tam ten první příklad? Osm plus něco, plus něco, rovná se. 12, takže k osmičkovému pásku budeme přidávat, až se dostaneme na 12. A ještě tam máme ten růžový rámeček, a ten takhle obsahuje ta dvě čísla a musí dávat dohromady 10. Takže já si tu desítku také tady znázorním a už je to jasné. Tak. 8 a do 10 2 a ještě do 12 taky 2. Jak to bude vypadat tady? Do 10 2 a ještě do 12 také 2. Vrátíme se do cvičení a doplníme. 8 a do 10 doplním 2 a do 12 další 2. Zkusíme první sloupeček, ale už bez dopočítadla. 9 a do 10 chybí. 1 a od 10 do 14. ještě 4. 3 a máme se dostat ke 13, ale zastavíme se na 10. 3 a do 10 chybí. Je náročnější. Počkam. Jasný 7. Sem na 10 a do 13 3. Tři. Tak, 3 ukázky. A teďka ten zbytek samostatně přerušte video, za chvíli to doděláme a porovnáme si řešení. Výborně, doděláváme 6 a do 10. 4, ale my se chceme dostat k 11, takže ještě jedna. Tak teďka pomalejc, od 5 do 13, 5 a do 10.

6 a 10 a do 12 chybí 2. Od 7 do 11. Sem doplním. Děkuji, trojku a sem. Jedničku 7 a 3 10 a 1 11. Poslední příklad sem doplním. 8, děkuji a ještě. Slyším 4. 8 plus 2, vlastně 2 plus 8, pardon, rovná se 10 plus 4, rovná se 14. Zasvítíme zeleně? Výborně. Takže se zdokonalujeme. Nebojte, tyhle příklady ještě hodně potřebovat budete.